Takže čau, já vás vítám u nového videa a dneska to bude zase ze SimCity, takže jdeme na to. Jak jste si mohli povšimnout, mám tady nový úplně, jakoby ne nový úplně, ale nově udělané město. A já se teď tady budu pokoušet to tady co nejvíc postavit. A tady budeme mít další mrakodrápy možná, protože tady byl už nějaký panelák. Wow, to bude super tady to, já už se úplně těším. Tak, máme tady strašně moc dřeva. A co teď s ním? Máme jenom kapacitu tady toho 43 z 50. Znamená, že nám chybí 7. A co vám chybí? Fire stanice a policie. Kámo. Co ty potřebuješ? Nechám odstranit. Já tady moc nechci, protože mě tady provádí docela divné věci a jako to teď nechci moc utrácet. Takže máme tady další 3 nebo 2 rezidenční zóny. První je tady, to je ta hlavní rezidenční zóna. Potom tady, to ještě budu trochu dodělávat. A potom další je tady taková ta rezidenční zóna. Takže jenom takhle, co vám řekl. Wow. Tak tady to je úplně boží. Co ty potřebuješ? Hej, tak já ti to dám. Tak. Máme to docela dost. Ty potřebuješ jako co? Nedá. Ty potřebuješ co? Počkej, to je jako když se kouknu. Dobře, no, tak já to... Tak dobrý, teď si tady máme vybrat, co z toho chceme. Tak já se vezmu tady to. Co to je, prosím, to je něco dobrýho. Penízky. Klíč. No jo, tak jo, to se nám možná bude hodit. Peníze a tady to, no, škoda. Co tě? Máš problém se mnou? Máš? Nemáš? Super, já se budu taky ne. Tak, dobře. Wow, to je božský, to je takový hezký, to je další čínský. Tady jsou ty 2 čínský, tady ten, počkat, ukazuju to dobře. Tady ten je čínský, to je úplně hezký a tady ten je čínský. Dobře, a teď kdybychom dělali tu rezidenční zónu, já jsem řekl, že budu dostavovat tady tu rezidenční zónu, tady takhle. A jakož tady už není místo. Je tady místo, nebudu kecat, je tady místo. A dobrý, no ať tady nechám jako. Oni chtějí všichni hned představovat někam jinam. A když si to jakoby vemete, tak ty co tady koukněte, jo? Já tady vezmu... Jo, ty továrny jsem schválně ještě dal pryč. Aby se na mě nezlobily ty. A furt si stěžuju, proč jsou tady. Proč jsou vlastně tady na tom místě. Tady jako za to nemůžu, tak jako já je nebudu dávat tam já. A teď tady potřebujeme. Už mám teda 12. level. A už jako je to úplně líbivý tady to, co to tady bude. 15. level můžeme mít pláž, jo? A teď nevím, asi 18. level, kouknu se. Aha, a budeme mít tady vlastní to s Danielem spojenou. Takže to je jako docela dobrý tady to. A teď se tady potřebujeme kouknout. Dobrý, to nic. Triko máme. Jo, a teď můžete vidět, kde je to všechno hnědý, tak těm to vadí. Tady je samozřejmě škola. Teď to tady vrátím se. Tady je škola. A to vadí jenom tady tomu území. Takže vlastně tady tím panelákům by to vůbec vadit nemělo. Protože tady nikde už žádná hnědá není. Mají tady jako podle mě docela dost věcí. Počkej, já teď musím trochu utrácet. Kamo. Tady to vezmeme všechno. Ty vole, 40. Tak, teď tady vezmeme hodně tohoto a tohoto. A já bych asi šel prodávat docela dost věcí. Máme cointy. Hodně cointů. Počkat, tady to já nechci, asi něco jiného. Dobře, no, tak prodáme tady to. Počkat, to se ubíráme, že ano. No to nevá. Tak, teď jsem právě něco prodal. Taky. Já tady budu teď hodně prodávat. Hlavně protože